Dobrý den, jmenuji se Jarek Polách, je mi 53 let a mám roztroušenou sklerózu. Tu mám už od roku 1993 první příznaky, od roku 2000 ji mám diagnostikovanou a od roku 2004 jsem už zůstal na invalidním vozíku. Ta roztroušená skleróza jako taková obnáší vlastně poruchy hybnosti a funkčnosti některých orgánů. U mě je to třeba chůze. Takže v podstatě já jsem kamarádka Jarkové maminky, která nás před lety seznámila právě pro ten účel, že Jarek byl nemocný a potřeboval někoho, kdo by mu v Orlové pomáhal, protože maminka žije úplně mimo město. To, co před chvílí říkal, jaké má problémy s nemocí, to bylo takové odborného rázu. A hlavně, proč tady dneska jsme, tam u té nemoci je nejtěžší a nejsložitější to společenské uplatnění. To znamená, že Jarek vozík má, může na vozíku se pohybovat po městě, ale jelikož je velice komunikativní a schopný, potřeboval by i mezi lidi někam dál. I s tou svojí nemocí, já nevím, dejme tomu někde do přírody, k vodě. A proto touží po motorovém vozidle. Když jsme dělali průzkum, tak motorové vozidla jsou cenově dostupná různě, ale u něho je důležité to, že si ho bude muset nechat předělat a ta částka potom se hodně zvyšuje. Takže požádal si Jarek o příspěvek na motorové vozidlo, které dostal pro svůj zdravotní stav. Lékařská posudková komise mu přiznala tuto dávku, ale ta dávka je velice malá, proto se obrátil na konta bariéry a chtěl by poprosit lidi, aby mu trošku pomohli, protože ty zkušenosti má, slyšel o tom, viděl to, tak víceméně se mu snažím teď pomoct v tom, aby ti lidé se to dozvěděli, jakým způsobem mu vlastně mohou pomoci. Můj příběh teď už znáte, jelikož opravdu jsem sám a potřebuji nějak se dostat dál mimo naši obec, abych se mohl dále aktivně podílet nějak na svém životě s lidmi a podobně. Chtěl jsem vás tímto požádat, kdo může, jestli by mi mohl nějakým způsobem přispět na pořízení automobilu. A věřím, že jsou lidé, kteří takto pomáhají a třeba se zamyslí i nad mým příběhem. Už teď děkuji všem lidem dobré vůle, kteří takto pomáhají a rozhodnou se pomoct i mně a přispět na konto bariéry, kde běží sbírka na mém účtu,